Ahoj, dobrý den, vážení posluchači. Josefe, já když jsem se tě ptala, jestli je to skutečně 33. kniha, protože jsem si to někde dohledávala, no. Tak ty jsi nevěděl. Znamená to, že ty na své knihy zapomeneš? Ne, ale už je jich tolik, že já vlastně je nemám spočítaný. Já nejsem ten autor, který má vystavený v knihovně. Čili já tam nemám ty hřbítky, na který bych se zálibně díval každý ráno. Tohle všechno mám za sebou a tudíž jsem v tom trošku ztratil přehled, no. Na co se tedy zálibně díváš ze své práce nejraději? Tak člověk se vždycky nejradši dívá na tu poslední knížku. To je takový vždycky to nový dítě je opečovávaný nejvíc, protože musí být ještě kojený, že jo, než se osamostatní. Takže tohle je ta knížka, kterou teď jako nejvíc mám rád, protože je nejnovější. Vlastně jmenuje se Zločin, jak ho pamatuju. A vlastně já jsem si uvědomil, že jsem jeden z mála žijících ještě aktivních novinářů, který pamatuje všechny velký zločince od roku 89 osobně. A že jsem s nima dělal jako vlastně rozhovory, ale to mě samozřejmě, o tom bych knížku nepsal. Ale zároveň jsem si uvědomil, že tady nikdo nenapsal dějiny zločinu od roku 89 do dneška. A že vlastně, když jsem to začal dělat, tak jsou to dějiny státu viděný přes zločin, protože ty dějiny státu jsou s tím zločinem velmi úzce spojený. A zpovídal jsem další lidi, nějak se mi to jako rozšiřovalo, který tenkrát byli na té straně, že ten zločin potírali, třeba Tomáše Sokola, bývalýho ministra vnitra, dnes advokáta, který některý ty zločince zastupuje, tehdejšího elitního vyšetřovatele Josefa Douchu, ředitele tajných služeb Jirku Růžka a bývalýho státního zástupce Antla, který je dneska senátor. A najednou oni mi říkali, najednou jsme se zamýšleli nad tím, jakými fázemi ten zločin prošel. A ku podivu to modelovalo některé fáze průchodu toho státu, že jo. Periodizace mladých dějin našeho státu skrze zločin. Člověče, kolik, nebo to asi není ani na počet, ani na kila, ale zůstaly ti nějaké iluze za ta léta? No mně zůstaly iluze, takhle, jako člověk projde nějakýma obdobíma. Obdobím samozřejmě, kdy si myslí, že to všechno změní tím, že se to všechno odprezentuje, odhalí, zveřejní. Pak je ta deprese, že se vlastně nezmění skoro nic, i když se to zveřejní. A pak je to třetí stádium, ve kterém já už jsem několik let. A to znamená, že si uvědomíš svoje limity. A můj limit je, že jsem novinář. Řada lidí nás chce vlastně, jako v nás vidí jakousi simulaci orgánu činných v trestním řízení, protože se to nikde, mají pocit, že se to nehejbá. A vlastně nás tlačí do té mesiářské pozice, že jako my bychom měli teda to tady nějak měnit. Jo? No, to by se v té mesiářské pozici docela dařilo, zejména když si třeba na 5 let domů vzal bezdomovce, ale o tom všem si budeme povídat za malou chvíli. Povídám si s investigativním žurnalistou, kterého nelze vypnout ani v pauzách a jsem tomu moc ráda. Josefe, právě si povídáme o tvé poslední knize, teda nejnovější, abych to tak řekla, protože určitě není poslední zločin, jak ho pamatuju. Pokud vím, tak ty máš rozepsány další dvě, alespoň jsem četla, že máš v šuplíku 3 rozepsané knihy. No. Jedna z nich je Zločin, jak si pamatuju. Jaké jsou ty další? Tu jednu z nich jsem si nazval pracovně Reporter a smrt. A je to vlastně jakoby detektivka, ale tam je hodně z té reportážní práce ukrytý a vlastně to končí takovým jako, já mám vymyšlený konec, jo, tím klasickým rozhodnutím, jestli je důležitější pravda a nebo potrestání opravdu velkých mafiánů, jo. A to znamená, že on
přemýšlí nad tím, zda si nemá vymyslet důkazy, nebo jak tomu porozumí? Ale naštěstí ty lidi, než jí dopíšu, než vyjde, tak zapomenou, co teď řeknu, jo? Mm-hmm. Tak já to řeknu. Na tom konci je to o tom, že policie z něj udělá volavku, a protože ví, že se mu chtějí ty velký mafiáni ho zastavit, pomstít, udělá z něj volavku, navěsí na něj všechny kamery a mikrofony, který může, ale protože je to už starý člověk a má problémy se srdcem jako já, tak ten stres v něm vyvolá infarkt ve chvíli, kdy ho mají praštit, jako ty mafiáni, kdy už dojde k té situaci. A on skolabuje. A teď v té nemocnici ho ty policajti přemlouvají, aby řekl, že skolaboval až poté, co už ho začaly mlátit. Měl jsi často tato dilemata? Já tě zastavuji, protože se bojím, že si úplně prozradíš konec. No, ale to je ten rozdíl mezi tím, jestli máš říct pravdu, anebo jestli máš dosáhnout potrestání určitý. To je ten rozdíl mezi novinářem a tím orgánem činným v trestním řízení. Jak jsi tak, to pro sebe vyřešil? No, samozřejmě, jako on tomu policajtovi říká, ale já přece nemůžu lhát. Jo, a on říká, no ale vy po něm jdete celý tady půl roku a všechny ten člověk jako tady štve, jako může být potrestaný, udělal obrovský tady škody, je to velký mafián, ještě do politiky pronikající. Stačí ta jedna malá lež, abyste ho dostal. A to jsou ty situace, které mě zajímají jako autora, protože samozřejmě jako novinář se do téhle věci úplně nedostanu. Mě vyhrožovali naposled někdy před 8 lety, 9. To říkáš trošku se smutkem v hlase, protože když už mi nevyhrožují, to znamená, že už nemám prst na tepu dějin? Ne, to znamená, že oni už dávno pochopili, že nemá smysl nám vyhrožovat, protože vlastně všechno, co se zveřejnilo, tak stejně se toho tak málo poté událo v té rovině trestního řízení, že vlastně to pro ně ztrácí smysl. Jako. Ale to by mohlo ztrácet smysl i pro tebe. Že když na něco přijdeš, když něco vypátráš, tak ono se to pěkně se na to dívá, lidé tě pochválí a nic se neděje. Ne, to je ta třetí fáze, o které jsem mluvil, než začala písnička, že pak dospěješ do fáze, kdy si uvědomíš, že jenom, že máš nějaké svoje limity a uvědomíš si, já celý léta se mám podvědomě řídím podle jedné krásné věty, kterou napsal Josef Čapek ve své knize Psáno do mraku, a to je: zlo nevymítíš, ale musíme křičet i zlo, aby toto zlo nemělo tak lehké. A to je všechno, co můžu dělat. Víc dělat nemůžu. A od téhle doby vím, že mojí povinností je křičet pozor zlo, když ho objevím teda, ale víc stejně nemůžu. A čili když se víc nestane, já zklamaný nejsem, protože to ani neočekávám. My se známe od roku 94, kdy jsme spolu začínali v jedné nejmenované televizi. Ano. A já si říkám, když tak vzpomínáš na tu porevoluční zločinnost, je v tom trocha nostalgie, kdy si říkáš, to byl ten čas, kdy darebáci ještě telefonovali z telefonních budek. No, hlavně, oni tam pomenovávají i tyhle ty pánové, který zpovídám do té knížky, jako takový to období, to divoký východ, že jo. Všechno to bylo spontánní. Vlastně kolem třeba diskolendu Ivana Jonáka se schromažďovali lidi, kteří by se dneska už neschromáždili. Politici, umělci, gangstři, všichni se scházeli v diskolendu. Že jo, jedna rodina. Nikomu to nevadilo. Nikomu to nevadilo, nikdo tím nebyl skandalizovaný, čili bylo to jiný v období a měli jsme blíž k těm policajtům, k ministrům, nebyli tiskový mluvčí. Já jsem jim pak začal říkat tiskový omluvčí, jo, protože mně se stalo opravdu, že jsem něco napsal a nebyl jsem si tím jistý, neměl jsem jak to ověřit, tak jsem zavolal Langošovi, federálnímu ministrovi vnitra, přinesl jsem mu ten 30-stránkový elaborát a on říkal, popovídali jsme si o situaci, on říkal, tak mi to tady nechte a já vám za týden zavolám, a zavolal mi, já jsem se proto přišel a tam byly nějaké jako k tomu připomínky, čili bylo to úplně prostě jiný.
Ty říkáš ověřovat, ověřovat, ověřovat a využívat a užívat zdravý selský rozum. Bylo snadnější a zábavnější na té práci dělat to tímto způsobem a neustále obíhat archivy, knihovny a podobně? A nebo dnes máš vlastně všechno v internetu naservírováno, ale zase se musíš prokousávat tím, co je pravda, co ne, co je nějaká vějička, návnada nebo zkrátka hloupost? To jsme se museli už tenkrát prokousávat, co je pravda a co ne, ale bylo daleko víc té terénní práce. Člověk si to musel odšlapat, nemohl si to jako vygooglovat. Čili a vůbec si už nedovedu představit, jak jsme natáčeli bez mobil, v době nemobilové. Vím, že jsme přijeli k nějaký budce, tam jsme přilepili mikrofon ke sluchátku, já jsem zavolal nějaký číslo, to bylo obsazený, tak jsme ten mikrofon zase odlepili a jeli jsme dál a hledali jsme další budku za půl hodiny. Jo. Čili všechno to bylo technicky složitější, ale bylo to, bych řekl, byrokraticky jednodušší. Právě proto, že nebyly ty filtry, nebyly politici byli zvyklí prostě se s novinářema normálně bavit. Ministři, vyšetřovatelé, jo. Když se podíváme na mnohé případy, třeba namátkou mě napadá Berdychův gang, protože jsem si před několika měsíci tady povídala s vyšetřovatelkou Helenou Kánovou, tak se mi zdá, že na Berdychově gangu spravedlnost zametla především s ní. Máš také pocit někdy trochu zneuznání, že jste na spoustu věcí přišli, že jste spoustu věcí třeba policii naservírovali a kde nic, tu nic? No, ten pocit zneuznání, jak ti říkám, jsem měl někdy, já nevím, před těma 8-10 lety, kdy jako dozrál takový to, kolik jsem vlastně toho odvysílal, nebo já ne, ale třeba Jana Kroupa, a kolik z toho vlastně se skutečně dostalo do nějakého toho. Ale pak jsem se smířil s tím, že jsme ty hlídací při demokracii, no tak děláme to, co máme dělat, štěkáme, štěkáme, páníček nevychází z domu. No, zloděj už je na zahradě, páníček nevychází z domu, co s tím máme dělat? No, pak páníček vyjde, potřese si zloděj mluka, pozval na kafe, že a pes zase do boudy a je smutný, ale zase jde štěkat, když přijde novej zloděj. Umím si představit, že člověka musí frustrovat to, když má zapnutý mikrofon, na něj mluví respondent, vypráví, ale skutečně zajímavé věci začne říkat, až když se ten mikrofon vypne. A pak řekne věci, na kterých by se dal takzvaně třeba někdo i uvařit, ale on řekne, ne, já vám je neřeknu. Jak ses naučil žít s tím, že víš víc, že víš i kdo je lump, ale že na něho nemůžeš? No, s tím se naučíš žít tak, že stárneš a pochopíš, že takhle svět funguje ve všem. Že vždycky je ta pravda složitější trošku, než to, co se dá zveřejnit, dá odhalit, respektive ne v jednotlivých kauzách, ale v komplexu toho světa a toho života. To znamená, víš, že některé věci prostě nevyjdou na 100%, časem se s nima smíříš, že vyjdou na 70, na 80%, jsi spokojená, taky někdy je z toho nula, že jo? Ale máš před sebou nějaký dluh, který tě mrzí? Něco, co si prostě nedotáhl, protože si nemohl, nebo pak už ani třeba nechtěl? Tak jako chtěl bych se někdy dozvědět opravdu, jako jestli je Kajínek vinen nebo ne. To je taková věc, kterou bych chtěl, jo. Ale netrvám na tom, už jako za těch 16 let bych řekl, přešel můj vztah nikoli ke Kajínku, ale ke kauze Kajínek několika kotrmelci periody, čili peripetiemi, čili to jako bych, kdyby se to do konce mýho života jsem se to dozvěděl, tak by mi to udělalo radost, no, ale jinak samozřejmě bych rád, aby se dotáhly ty obecně známý kauzy, aby se dotáhla kauza Čapí hnízdo a podobně, ale na tý já nepracuju, že? Josefe, mnoho posluchačů se samozřejmě ptá na kauzu Kajínek. Ty už si tuto kauzu tady zmínil. Ty jsi o Kajínkovi točil skoro 20 let a točil si v tom duchu, že v tom případě něco, v případu něco není v pořádku. A nakonec si zjistil, že ano, v tom případu nebylo něco v pořádku, ale že ty jsi se vlastně mohl mýlit. A vlastně, když se dostával Kajínek z vězení, tak ty si tak trochu otočil. K čemu se přikláníš dnes? Tak my jsme s Jankem nikdy netvrdili, že tam Kajínek jako nebyl a nestřílel.
Ale říkali jsme od začátku a na tom trvám dál, že ten případ byl od začátku zmanipulovaný už tím, že v tom počátečním stádiu se na jeho vyšetřování podíleli policajti, který byli na obou stranách zaháčkovaný toho sporu, že jo, tenkrát jsme to prezentovali, že policie v Plzni byla rozdělena na dva tábory. Jedna byla ruku v ruce s jedním zločincem, druhá s druhými. Po letech mě jeden policajt z Plzně opravil a říkal, to nebyla polovina, pane Klíma, to byly třetiny. Třetina byla s jedním zločincem, třetina byla s druhýma a třetina byla čistá. Jo, tak dobrý. Ale i tak... No a ty policajti, kteří v tom byli zaháčkovaní takzvaně, tak se podíleli na tom vyšetřování a už to znamená, že to vyšetřování neproběhlo zcela objektivně, že tam od začátku byly pochybnosti. My si do dneška myslíme, že na tom místě, kde se střílelo, byl ještě někdo další a myslíme si, že to byl policajt teda. A je otázka, jestli tam byl, jenom přihlížel, byl překvapený tím, co se děje, nebo s tím počítal, nevíme. Ale vždycky jsme říkali, jestli tam byl Kajínek, tak tam klidně jako mohl být, ale čím dál tím víc věcí za těch 16 nebo 17 let, co jsme o tom natáčeli, nám naznačovalo víc a víc pochybností o jeho vině. Když se dostali na světlo boží výpovědi Prokoše, tak se mnohé obrátilo. A já si říkám, jaké to je pro reportéra, že si řekne, že třeba 17 let sledoval možná špatnou stopu, anebo jenom jednu. Je to jenom pokračování v tom procesu hledání pravdy. Prostě stejně jako tenkrát jsem zveřejnil informace, které zpochybňovaly Kajínkovi vinu v důsledku, tak stejně tak teď jsem musel zveřejnit informace, které zpochybňovaly jeho nevinu. O něčem jiným to není. To je to, co jsem se snažil Kajínkovi vysvětlit, když vyšel ven a takzvaně byl na mě naštvaný, tak jsem se snažil vysvětlit, že já musím zveřejnit všechny informace, o kterých si myslím, že jsou důvěryhodný a podložený. A že já nejsem jeho advokát, abych je členil. No ale tím pádem, jako on už bych řekl, v tom naštvání zůstal a asi se hodně bál, že mu nakonec prezident Zeman tu milost nedá, když najednou jsem se dozvěděl jiné věci a chápu asi, jak mu v tom kriminále bylo, ale to neznamená, že bych úplně změnil názor. Ten případ podle nás neproběh, jak byl vyšetřený a odsouzený a jestli tam Kajínek byl a střílel nebo ne, to je to, co bych jednou se rád dozvěděl. Sedl jsi někdy někomu vysloveně na lep? Že si tě někdo reportérsky tak trochu namazal na chleba? Snaží se tě samozřejmě lidi takzvaně instrumentalizovat. Ale to je běžná věc ve světě, kde se pohybuješ ve zločinu, že nikdo ti neřekne nějakou důležitou informaci, protože takzvaně kvůli obecnému blahu. Většinou ji řekne tím, že se chce někomu pomstit, nebo tím sleduje nějaký osobní prospěch. A teď na tobě je, aby si posoudila, do jaký míry je ta jeho instrumentalizace vyvážená pravdou. Ve chvíli, kdy zjistíš, že je to závažná věc a že asi pravdivá je, tak samozřejmě ji zveřejníš i za cenu, že někomu tím nahráváš. Jo? Ale samozřejmě stalo se mi, že jsem několikrát zastavil vysílání, respektive natáčení, buď těsně před natáčením, anebo v době natáčení, protože jsem zjistil, že to je jinak. Najednou samozřejmě je to jiný, když přijdeš už na ten plac s tou kamerou, ty sice předtím s těma lidma mluvíš, telefonuješ, vidíš nějaký dokumenty, uděláš si nějaký obrázek, ale když tam přijdeš a najednou se dozvíš věci, které jsi se předtím dozvědět z takzvaný oblídky nemohla, tak neseriózní novinář si tu story trošku přizpůsobí a tak jako jí trošku ohne. Jo, seriózní novinář má na výběr buď říct, vážení, já nevím, jak to je, předtím jsem si myslel, že vím, jak to je, tady jste dostali všechny fakta, udělejte si obrázek sami, anebo to zastavíš. Protože lžel ti někdo, lhal ti někdo a kouza jiná, no tak nezbývá, než to zastavit. Říká se, že lidé se nemění. Já si vzpomínám, že třeba velká kauza Diskolen Silvia a Jonák, tak Jonák nakonec ve vězení takzvaně našel Boha. A mě by zajímalo, co si ty o tom myslíš. Zdali se ti lidé skutečně takto mění, ale zeptám se tě až za malou chvíli.
Pepo, já už jsem před chvílí předeslala, že by mě zajímalo, zda věříš v to, že se člověk může změnit. Zda věříš tomu, že Jonák skutečně našel ve vězení Boha, a stejně tak bych mohla jmenovat mnoho dalších delikventů, kterým se to prý přihodilo. Věříš tomu? Nevím, jestli zrovna teda Ivan Jonák našel Boha, ale já jsem měl zkušenosti, že spousta těch i doživotně, no, těch vrahů opravdických takzvaně se dala na náboženství. Otázka je, do jaký míry vždycky je to přetvářka, aby získali nějaké výhody, a do jaký míry samozřejmě je to jako hluboký přesvědčení. Pamatuju si, třeba když jsem dělal rozhovor s Jiřím Strakou, takzvaným spartakiádním vrahem, tenkrát jako první novinář ještě v roce 90, jak mi vyprávěl, jak poznal toho Boha, ale říkal to úplně stejným tónem, jako když na těch záběrech z rekonstrukce líčil, jak tý jedný ženský nacpal do pusy hlínu a listí, aby ji udusil. Říkal to takovým tím nezúčastněným, jako odosobněným tónem toho člověka, který, bych řekl, nemá vřelý vztah k lidem. Jo? A takže tam nevíš, jako do jaký míry to je hluboký náboženský prožitek. Ivan Roubal, pětinásobný vrah, možná, že zabil víc lidí za pět vražd, byl odsouzen na doživotí, dneska už je mrtvej, ale taky jako se jeho náboženský názory mě ve vězení vysvětloval, že pán Ježíš tvrdil, že není důležitý den narození, ale den důležitý smrti, protože se posuzuje to, co má člověk za sebou. No a to ti říká pětinásobný vrah a i jiný náboženský úvah. Jeden čas byl s jeho vistama, pak zase i s nima se rozešel a byl takovej jako... Prostě najednou nevíš, jestli je to součást nějakého bludu, nebo jestli to je hluboký přesvědčení, anebo jestli si z těch lidí jako dělá srandu. Možná také berlička, protože vlastně ano. Člověk s odstupem se možná s tím svým svědomím ano. Musí nějak vypořádat. Pravda je, jestli můžu ještě něco dodat, že zrovna ve Valděcích, protože jsem tam jezdil často, tak tehdejší vězenský kněz Aleš Jaluška měl vždycky vytipovaných, já nevím, 6-7 vězňů, u kterých byla naděje, že se takzvaně polepší a svým určitými kroky je k tomu polepšení dovést, a pokud vím, tak skoro všichni opravdu se žádní recidivy nedopustili po propuštění a byly to taky vrazy. Zjistil jsi, jak to dokázal poznat? Tím se chci zeptat, zdali ty po všech těch rozhovorech, po všech těch reportážích máš už čich na lidi. Nejenom na ty lumpy, ale i takový ten lidský. A to je hrozně těžký. Jeden ze základních lživých hrčení je oko do duše, okno, jo. Já jsem nejhezčí oči, hluboký modrý, viděl u vraha, kterýmu se říkalo Psychy, myslím, že ještě pořád sedí za vraždy, a prostě a měl tak krásný modrý oči, že bys řekla, že to je čirej, čistý člověk. Jak se vyrovnáváš s tím, že tvá náplň práce je většinou setkávat se s lidmi, kteří jsou, řekněme, buď na dně společnosti nebo na jejím okraji? No, já jsem si před asi 8-9 lety uvědomil najednou, že vlastně k té 60, že se pohybuju celý léta v kalu, jako se společenským kalu, až pokud jsem v tom zabořenej, že už se vlastně nestýkám s normálními lidmi, ale buď se zločincema nebo s policajtama, který svým způsobem jsou charakterově taky velmi blízko, nebo charakterově spíš jako povahově velmi blízko k těm zločincům, a že nemám čas na svý kamarády, že nemám čas na divadlo, na kino, na hezký věci, na hudbu. To byla ta doba, kdy jsme začali hrát s kapelou. A najednou, že nemám žádného kladného hrdinu, ale pořád se snažím dozvědět, jestli jedna větev mafie tohleto provedla a okradla přitom druhou větev mafie. A tak jsem se vrátil k těm příběhům těch prostých lidí, který si někdo vyhlídne, připraví je o firmu, nakonec o rodinu někdy jich, o život, a stát je v tom nechá vymáchat, nezastane se jich. A
To je ten okamžik, kdy najednou tam mám nějaký pozitivní motiv v tom kalu. Mám nějaký motor, proč to vůbec dělat dál, protože to už je byla taková ta, jako navíc je to takzvaný zrelativizování lidského neštěstí, když se na tebe hrnou furt a furt maily, telefony, dopisy o tom, jak se někomu staly strašné věci, tak máš tendenci to neštěstí zrelativizovat, jo. Čili když ti zavolá paní, že jí v nemocnici ublížili a teď nechodí na jednu nohu, tak máš tendenci říct, ale víte, my tady teď máme 10 jiných námětů, že ty doktoři pravděpodobně někoho v nemocnici i zabili. Tak víte, ona ta vaše noha, to nic není. No a tomu nemůže, to jí nemůže říct. No a pro ní opravdu znamená velký neštěstí, jo. Ale člověk přeci jen okora. No a v tu chvíli musíš vlítnout, vypadnout z toho, někam odletět, tam se zahrabat, psát si knížku nebo něco jiného. Případně si jít zahrát. A tím se pročistíš, jako takzvaně. Nebo se zahrát. Se svým triem. Ano. Tak o tom si budeme povídat. Josefe, jak jsi na tom ty? Já jsem si myslela, že s věkem a zkušenostmi se ve spoustě věcí nejen sklidním, ale že se přestanu trápit. A nestalo se. Jsi na tom lépe? No ne, tak mě vždycky rozšilí, když vidím, jak se ty některé věci opakujou. Furt a furt zrála nová generace podvodníků, nová generace jejich obětí. Některý lidi zase zapomněli, přestože už si to jednou odžili. A to mě vždycky jako tak vytočí, že prostě ty lidi jsou nepoučitelní v tomhletom. Ale zase se sklidním, protože si říká, a teď už si toho zažil tolik, tak jako prostě takhle ten svět funguje. Ale jako neřekl bych, že to, co jsem si vždycky říkal, že k stáru sklidním, jo. Naopak už vím některé věci dopředu a to mě takzvaně před vytáčí, jo. Když jsme se bavili o tom, že si spoustu svého času na tomto světě strávil v takzvaném kalu, protože si se vlastně stýkal především s lidmi z podsvětí, tak mě potěšilo to, když jsi říkal v nějakém srovnávacím rozhovoru s 90. lety, že se hodně změnila policie, nejen technicky, ale i charakterově, že už není tak běžné, aby měl mafián svého policistu. Když to říkáš, tak asi víš, o čem mluvíš. Řekni mi, co jí změnilo policii? No, to jsem říkal zase před těma lety, ale v té knížce právě shodou okolností všichni docházejí k názoru v tom zločin, jak ho pamatuju, se shodují v tom, že začalo nové období zločinu, zatímco předtím bylo takzvané období korupčně klientelistický, kdy ty zločinci, nebo ty lidi, co se chtěli dostat nezákonnou cestou k majetkům, si hledali nahoře ty svý jako ochránce, tak teď se shodují, že nastalo období oligarchický, to znamená, že oni sami se snaží dostat nahoru. Protože mít nahoře ochránci nespolehlivý, změní se systém nebo si najdou někoho jiného. A s tím, jak se tyhle lidi, ty zájmové skupiny, kteří se chtějí nečestnou cestou dostat k nějakým ziskům a k moci, derou nahoru, tak se bohužel zase ta policie mění. Čili odešla další vlna policajtů. Odchází. Čili já už se v tom nevyznám, kdo je slušný, kdo je neslušný. A ty policajti, na který jsem si zvyk a byli slušní, tak většinou jako odešli. Ty jsi dokonce řekl, že máš pocit, že se svět zbláznil a že máš ten pocit už několik let a že do něj nepatříš. Ten mám několik let a rozumím svýmu tátovi, který ve svých 85 před smrtí říkal, já už v tomhle světě nechci žít, to není můj svět, já mu nerozumím. Tenkrát jsem mu nerozuměl, dneska mu rozumím. Já vím, ale to říkal i Kralevic Dánský, doba je vymknutá z kloubů a šílí. Ano. Není to zkrátka přirozené? Je to přirozený, ale já mám pocit, že prostě tady se teď narušují jako základní věci, na kterých svět vždycky stál. To znamená
to, že jsme součástí biologické říše, že existuje samec a samice, najednou se to všechno rozvostřuje. Všechno se nám rozvostřuje. Nepoznáme padělek od originálu. Ani ve výtvarném umění, ani v hudbě, ani vůbec v umění padělek od originálu. Protože už je všechno tak dokonalý díky virtuální realitě, že tudíž se nám rozvostřuje základní věci, jo. My už se neumíme orientovat. My už ale zase nevíme, co je toto umění, že jo. To je další ano, taková to je, věc. Všechno je to dokonalé, to možná věc. Není umění. Čili já mám pocit, že víc než jako nějaká změna sem a tam a tak, dochází jako k rozvostření základních hodnot, na kterých ten svět stál. A teď nemluvím jenom o hodnotách křesťanských prostě. Když tady hovoříš o hodnotách lidských, tak já se vrátím k té své zmínce na začátku, že si jednou vzal k vám domů bezdomovce, který investoval do kozí farmy, zkrachoval zcela. A pak se u vás ten strýček balón zdržel na 5 let. Stává se ti to ještě i dnes? Ne, dneska už jsem žádnýho bezdomovce od té doby teda domů nevzal, ale zase já mám ještě jedno krédo, teda krom toho čapka si vždycky připomínám, když jsem jako bych řekl depresi, a to je Buddhovo krédo, ničí čin se nestrácí, zpět k svému pánu se vrací. Jo. Nejen proto, že jsem kdysi dávno strávil nějaký čas v buddhistickém klášteře v Thajsku, ale to zase se nebudu chlubit, žádný buddhista se ze mě nestal, jenom jsem tam tak chtěl nakouknout. Ale tohle je, že i když jsem toho vlastně bezdomovce 5 let u nás bydlel, tak po určitý době, po 2 letech, najednou koukáme na televizi a tam vedou zrovna dnes už zmíněného Ivana Roubala a tenhle člověk mi říká, jo, Ivan Roubal, o tom bych mohl povídat. A já jsem s překvapením zjistil, že mám vlastně doma svědka první Roubalovy vraždy. Jo. Ty máš doma korunního svědka a nevíš o tom. Čili já v tohle to docela jako věřím. Josefe, co bys si ještě přál? Natočil jsi tisíce reportáží, spoustu věcí si vyřešil, spoustu věcí si nechal být, ale co bys si ještě přál? Já bych si přál to samé, co si přeju sportovci, když už jsou na konci své dráhy a zjistí, že jestli budou hrát za Real Madrid nebo za Spartu, to není tak důležité, jako aby zůstali zdraví. Protože spousta talentovaných a šikovných lidí prostě je zdraví zradilo a byl konec. Ať tebe už nezradí tvé srdíčko. Přeji ti hodně zdraví, přeji ti ještě hodně vyřešených kauz a hodně lidí, kterým pomůžeš, a díky za to, že jsi dnes přišel. Děkuji za pozvání.